Já vás vítám u dnešního podcastu. Podcast opět natáčíme přes Skype a dnešním hostem je Kateřina Kozemberg, která je zakladatelkou školy klinické naturopatie. Je to předsedkyně České naturopatické společnosti a byla také členkou exekutivní rady Světové naturopatické federace a předsedkyně Evropské sekce. Dobrý den, Katko. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já moc děkuji, že jste souhlasila. Původně jsme se měli setkat osobně, ale bohužel situace nám to nedovolila, tak se to snad podaří někdy příště. Velké téma. Já jsem se vlastně o imunitě chtěla bavit už předtím, než začalo všechno tohle kolem COVID-19 neboli SARS-2. Jak budovat imunitu, protože to není něco, co bychom asi dokázali vybudovat ze dne na den. Tak jaké jsou vaše doporučení z toho dlouhodobého hlediska? Samozřejmě přesně jak říkáte, je to určitě dlouhodobá záležitost a je opravdu potřeba začít na té imunitě pracovat od malička a ideálně ještě v tom prenatálu, to znamená vlastně maminka může do budoucnosti ovlivnit zdraví svého dítěte. Ta imunita obecně bude ovlivněna naší konstitucí, naší genetikou, takže tu my získáváme od svých rodičů, prarodičů. Nyní vlastně existují studie, nebo ukazuje se, že ta genetická informace jde naspátek 4 generace, někteří hovoří dokonce až o 14 generacích, takže samozřejmě dědíme nějakou svoji schopnost té obrany schopnosti organismu, ale bude zde hrát roli i spousta dalších faktorů a to je potom samozřejmě ten náš životní příběh, jak já to nazývám. To znamená nejenom, jak ta maminka teda se o sebe starala během těhotenství, jakou měla stravu, výživu, jestli brala nějaké léky, no ale potom samozřejmě i kojení, délka kojení, veškeré nemoci, případné oslabení organismu, pokud ten člověk kouří, bere nějaké návykové látky, no a samozřejmě strava, která to je, co potom se, bychom se mohli bavit velice dlouho, možná na to ještě malinko zbyde čas, takže tam musí být nutričně densní, musí vlastně obsahovat dostatek veškerých esenciálních látek, které potřebujeme, no to nejenom z hlediska těch makrosložek ve správném poměru pro náš organismus, pro naši konstituci, to znamená správný poměr bílkovin, sacharidů a tuků, a samozřejmě kvalitních tuků a potom v každých těch skupinách i těch jednotlivých mikronutrientů nebo nutrientů jako takových, což mezi které patří vitamíny, minerální látky, stopové prvky a samozřejmě i fitonutrienty, což můžeme vnímat mimo jiné třeba jako pigmenty z ovoce a ze zeleniny. Mm-hmm. A dá se říct tedy, že když je dítě, nemá vlastně, nebývá nemocné, netrpí na to, že má chřipky pravidelně, tak dá se říct, že vlastně má dobrou výbavu do té dospělosti? Těžko říct, buď to, když třeba nechodí do dětského kolektivu, když ho rodiče neposílají do školky, tak není vystavováno takovému množství těch patogenů a možná je to o tom, že vlastně není s nimi ve styku a tím pádem není tak nemocné. A nebo samozřejmě může mít silnější konstituci, kde ty geny samozřejmě nás nějakým způsobem ovlivňují a dokáže se vlastně vypořádat s tím patogenem lépe. Uh-huh. Co tedy tu naší imunitu oslabuje? Protože v tuhle chvíli se na nás řítí ze všech stran různé tragické scénáře, většina z nás je z toho vystresovaná, ale právě ten stres tu naší imunitu ovlivňuje negativně. Tak jak ten stres vlastně působí na tu naší imunitu a co kromě stresu ještě tu imunitu oslabuje? Stres je velkým faktorem oslabování imunitního systému. Tam vlastně ta osa je relativně přímá, jde o navyšování kortizolu, který
my ho potřebujeme, on nás vlastně chrání do určité míry, ale když je nadměrně stimulován, tak z dlouhodobého hlediska vlastně to může znamenat oslabení imunitního systému. Takže samozřejmě, když má někdo, bych řekla, tuto osu, tuto stránku své osobnosti slabší, tak může mít i oslabenější imunitní systém. Mm-hmm. A takže momentálně byste radila nečíst hodně zprávy, aby se člověk nestresoval? Já myslím, že jo. Myslím, že už jsme se všechno dozvěděli, že zhruba víme, jaká ta progrese toho onemocnění, teda pokud se bavíme o SARS-2, tak jaká je. Víme, které jsou ty rizikové skupiny, víme, co máme udělat pro to, abychom se nějakým způsobem ochránili nebo minimalizovali riziko nákazy, a to si myslím, že doufejme, že by nás vlastně mohlo malinko uklidnit. Virová infekce není infekce, která by nás chtěla zabít, ale ona si hledá svého hostitele, aby se mohla vlastně replikovat a aby si mohla žít nějakým takovým tím vlastním životem. Samozřejmě je ty rizikové skupiny jsou a to riziko potom vlastně té popsané cytokinové bouře a selhávání orgánů zde je u těchto skupin. Takže myslím si, že nikdo to chytit nechce, ale pro spoustu lidí, myslím si, že když se budeme chovat zodpovědně, tak to nemusí být takový problém, jak se to prezentuje v médiích, a samozřejmě i ta média, je to teďkon novinka, takže vidíme to vlastně každou hodinu, všichni o tom píší, skoro se nepíše o něčem jiném, takže je těžké si udržet tu chladnou hlavu a ten pozitivní výhled toho, že to zvládneme. Uhum. A když se tady dostáváme k tomu SARS-2, co o něm víme? Protože jste říkal, že toho o něm moc nevíme, ale kdybyste měla tak shrnout, co tedy o něm víme, protože těch informací, jak jste říkala, je na internetu spousta, člověk se v tom ztrácí, protože třeba když si hledá příznaky, tak se na jedné stránce dozví, že je vždy suchý kašel a že není, že rýma vlastně není, a potom si přečteme ve zprávě, že vlastně ti, kteří u nás trpí SARS-2, tak spousta z nich tu rýmu má. Tak co jsou skutečně ty informace, které o COVID-19 víme a kterým můžeme věřit? Já to úplně nevím, jestli teda je otázka na mě, protože já tedy nejsem lékař, což bych chtěla teda říct, a určitě nejsem virolog a odborník na tohleto téma, ale samozřejmě tak, jak jako člověk má možnost si to shrnout, jak ty informace se na nás valí, tak samozřejmě nejdřív to bylo o tom, že musíme mít teplotu nad 38,1, musíme mít ten suchý kašel, musí tady být bolesti svalů kloubů a takové ty vlastně jakoby příznaky té virózy. Postupně se došlo k tomu, že ten přenos vlastně může být i bez příznaků. A to bych řekla, že je právě i na možná kvalitě toho imunitního systému. A strašně zajímavé video, což určitě tady doporučuji shlídnout, je to asi pouze 15-17 minut, bylo natočené s paní doktorkou Pekovou z Thalia Laboratories, která teda je odbornice na ty viry, a tam to i popisuje z hlediska toho, proč třeba ta nákaze není tak dramatická u dětí a mladších ročníků. A proč teda je dramatičtější, nebo ten průběh může být dramatičtější u těch starších. A co tedy víme, co víme o tom SARS-2, tak já osobně si myslím, že toho opravdu ještě moc nevíme, protože těch koronavirů je strašně moc a ty agresivnější, teda o kterých se bavíme a do kterého patří teďkon i ten SARS-2, byl tedy SARS z roku 2003, potom MERS a teď tedy ten SARS-2. A pokud vím, ale zase to, jako co se dočtete na, teda doufám za mě kvalitně jakoby akreditovaných stránkách, ale člověk nikdy neví, tak mají existovat dva typy toho COVID-19 nebo té SARS-2, a jeden je trošku více agresivní a jeden je malinko méně agresivní, ale
my vlastně jako nevíme, co chytneme, nebo jak se to na nás projeví, jak říkáme, je zde spousta faktorů té kvalitní imunitní odpovědi, možná i podle paní doktorky Pekové, zda už jsme byli v kontaktu s nějakými jinými koronaviry, které, to byla i pro mě nová informace, jsou prý relativně běžné a mohou právě za tu rýmu a to kýchání na podzim a na jaře. Každopádně, co tedy se zjistilo a co víme stoprocentně, že SARS-CoV-2 může způsobit v těch pro ten virus příznivých podmínkách, to znamená oslabené imunitě pro ty starší ročníky nebo lidé, kteří berou určité léky, jako jsou třeba ACE inhibitory, tak to může právě vyvolat už tu nekontrolovatelnou reakci, kterou nazýváme cytokinovou bouří a v které vlastně hraje roli spousta markerů, interferonů, interleukinů, tumor nekrozní faktor alfa a tak dále. A dochází vlastně k navýšení té imunitní odpovědi, která se stává nekontrolovatelnou, a navýšení těch zánětlivých faktorů a vlastně tím pádem poničení tkání a tím pádem selhání orgánů. Takže tohle to jako je vlastně informace jistá, to víme. Potom se právě hovoří o těch ACE inhibitorech a dále se hovoří o furinových receptorech a to se teďkon zkoumá, zda tedy zde vlastně je, opravdu to tak je nebo není. Mm-hmm. A co se týče tedy ještě těch ohrožených skupin, tak jsou to tedy lidé starší, jsou to lidé, kteří užívají nějaké léky, kuřáci. Budou to lidé, kteří mají nějakým způsobem oslabený imunitní systém a oslabenou imunitní reakci, takže mohou to být kuřáci, mohou to být lidé právě tedy už starší nebo onkologičtí pacienti. A mohou to být, my víme, že ten, nebo teda to, co nám samozřejmě píšou ty odborné články, tak popisují, že ten SARS-2 vlastně se ukládá do hluboké tkáně dýchacího traktu, to znamená do plic, že když vlastně půjdete na vyšetření, tak právě si vás i pořádně poslechnou, jestli cítí nějakou, slyší nějakou změnu na plicích, jestli budete v té rizikové skupině, že tedy pravděpodobně se něco děje nebo ne. No ale ten virus se tam může usídlit podle těch informací, které máme ještě vlastně dřív, nebo on sám usídlí, ale vy ještě jako se můžete cítit pár dní dobře, ale on už začíná vlastně probouzet tu imunitní reakci, která potom teda může být nekontrolovatelná. No a má vyšší afinitu, zdá se tedy, že má vyšší afinitu k játrům, ledvinám, srdci, cévám a tedy plicím jako takovým, takže to jsou ty orgány, které potom selhávají. No a zde se právě existují studie a vyslovily se domněnky lékařů a vědců, odborníků, že právě lidé, kteří berou ty ACE inhibitory, což jsou některé, ne všechny, ale některé léky na vysoký krevní tlak nebo diabetes a jiné skupiny a to ten můžete člověk... Můžete třeba konkrétně jmenovat, o jaké léky jde? Nebo jejich hodně? Jejich hodně a vyhledáte si to běžně na internetu, jenom si tam zadáte jméno léku a napíšete ACE inhibitor a oni tam vám vyběhne, jestli ano nebo ne. No a zde to má fungovat tak, že vlastně dojde k... Vy když tyto léky berete, tak automaticky se vám navyšují ty, to tělo vytváří víc vlastně receptorových míst pro tyto enzymy, které potřebuje. No a poněvadž SARS-2 se zdá, že má vyšší afinitu právě k těmto receptorům, tak si víc nasedává na ty místa a právě z toho důvodu je zde navýšené riziko pro tyto skupiny a ty by měly být opatrnější právě z hlediska té hygieny, kontaktu s ostatními lidmi, poněvadž to není patogen, který se přenáší vzduchem, ale je to opravdu na dotek anebo na kapenkovou infekcí. To znamená, že musíte být ve styku s tou osobou, která je nakažena, anebo fyzicky šáhnout na to místo, kam teda ta kapenka
upadla nebo spadla a potom si šáhnout teda někam v okolí sliznic, to znamená úst, nosu nebo očí, aby došlo vlastně ke spuštění té infekce. Uh-huh. A pokud teď teda většina z nás je zavřená doma, co je nejlepší momentálně prevence, kterou můžeme i v nastalé situaci dělat, protože tady základem je strava, to jsme si říkali, ale co třeba pobyt na slunci, co třeba otužování, co třeba cvičení? Jo, určitě, všechny tyhle ty doporučení si myslím, že jsou fajn. Je to samozřejmě něco, co nám buduje tu imunitu z dlouhodobého hlediska. Ono nám nezaručí to, že se teda vysaunujeme nebo že si dáme studenou sprchu a druhý den nepůjdeme nakoupit a neinfikujeme se. To nám bohužel třeba nezaručí ani žádná rouška, maska, proto ta doporučení, které vydalo ministerstvo zdravotnictví z hlediska té hygieny, mytí rukou, řádného mytí rukou, alespoň 20 vteřin, každý pohyb alespoň 5x, vlastně opravdu si dávat pozor na to, aby k tomu přenosu nedošlo. Ale samozřejmě určitě sluníčko bude fajn, i když mi teda bohužel ještě je, vlastně už je březen. Už je březen, už trochu svítí sluníčko. Skoro bude konec března, to znamená, že k nějaké konverzi toho vitamínu D přirozeně už by mohlo začít docházet. Čerstvý vzduch, pokud nás ta karanténa vlastně zastihla na chalupě, takže my jsme u lesa, což si myslím, že je super. Samozřejmě v těch větších městech je to trošku problematičtější. Takže všechny tyhle ty doporučení si myslím, že jsou fajn, ale zase tady jenom upozorňuji, není to něco, co 10-15 let jsem nic nedělala, teď jsem v karanténě, tak se začnu každý den otužovat nebo cvičit a vlastně bude to efektivní prevence před tou nákazou, to bohužel nemůžeme říct. Jasně. Když jsme se bavili o těch rizikových skupinách, tak vždycky, když nebo často, když se podíváme právě na zprávy o úmrtí někoho na koronavirus, tak je tam často, že to byl starý člověk a nebo že už byl předtím nějak nemocný. Ale před nějakou dobou začaly chodit z Itálie zprávy, že na vlastně tohle onemocnění umírají i, nebo mají velmi těžký průběh i mladí, dá se říct, a zdraví lidé. Konkrétně se jednalo o nějakého sportovce, kterému bylo asi 38, byl do té doby údajně zdravý. Mm-hmm. Čím to je? Je to tím, že ten člověk si myslel, že je zdravý, ale třeba měl oslabenou imunitu, anebo skutečně takhle těžce může dopadnout i zdravý člověk se silnou imunitou? Pardon, já si napíšu tady poznámky, abych nezapomněla odpovědět. Takhle, zase, úplně nevím, jestli jsem ten správně kvalifikovaný člověk na to, abych odpověděla, ale bude to zase hraje roli spousta faktorů. Za prvý musíme brát v potaz tu zemi. To znamená, co třeba my víme z Itálie, je to, že samozřejmě ty těžké průběhy tam jsou a lidé tam žijí déle. Takže vlastně ta věková skupina, která tady umírá, tak samozřejmě umírají více ty starší lidé. Ale teď jestli to je tak nebo není, protože samozřejmě slyšíme i zprávy o tom, že bohužel ten zdravotnický personál je tak vyčerpaný, má dostatek respirátorů, že se musí rozhodnout o tom, komu ten, respirátorů samozřejmě, tak ale ventilátorů. Takže se musí rozhodnout o tom vlastně, komu ten ventilátor dají nebo nedají. Takže možná i tohle bude ty statistiky nějakým způsobem uměle ovlivňovat. Potom samozřejmě třeba máme rozdíl od Itálie a od té Číny, kde zase bychom se na to mohli podívat z hlediska úmrtí mužů a žen, kde my víme, nebo právě na základě toho, že ta Čína už je několik měsíců napřed a už si prošli tou šílenou pandemii, teda epidemii, vlastně v tom svém regionu a bylo samozřejmě nesčetně pitev, které zkoumaly proč a co a jak, tak muži, azijští muži mají daleko více, z genetického hlediska se jim tvoří daleko více těch ACE receptorů, o kterých jsme hovořili, což není běžné pro běloška, běložskou populaci.
Takže ty určitě tyhle ty aspekty i každých těch vlastně regionů si myslím, že je potřeba brát v potaz a potom teda třeba přesně ten sportovec, já mám možnost teda pracovat se sportovci hodně vlastně v praxi, s profesionálními sportovci a když máme šanci podívat se na krevní testy a samozřejmě na tu celkovou anamnézu, tak oni jsou extrémně vyčerpaní. Extrémně vyčerpaný organismus, mají dvou, někdy třífázové tréninky, jedou třeba 10 měsíců v kuse v závislosti na tom, co je jejich zaměstnání, jakým sportem se živí a je to extrémně zatěžující pro organismus. Takže tady třeba se nedivím, že ten sportovec zemřel, poněvadž pokud nebyl dobře nutričně vyživen, pokud vlastně nedostal tu potřebnou nutrici a ten odpočinek a spánek a tu péči a tu regeneraci, který ten organismus potřeboval, tak si dokážu představit, že byl vlastně díky svému zaměstnání, i přesto, že sport se zdá zdravý, tak v tom nadbytku bohužel to tady zde bylo, mělo negativní výsledek, no. Jenom abych doplnila, tak on nakonec podle těch informací nezemřel, ale pokud by nedostal možnost toho pokud by nedostal možnost toho ventilátoru, tak by zřejmě zemřel, byl na tom opravdu špatně. Jaká jsou tady na doporučení, jak postupovat, když zjistíme, nebo my to asi nezjistíme, že COVID-19 nebo SARS-2 máme, protože nemáme dostatek testů, ale pokud si člověk myslí, že ho má, tak jak by měl postupovat, co by měl případně užívat? No určitě zde tedy, já si myslím, že určitě teda i podle doporučení Ministerstva zdravotnictví zavolat lékaři, domluvit se s ním co a jak, zda tedy test ano nebo test ne, i když samozřejmě ta situace s tím testováním je extrémně složitá. Já třeba vím i z komunity expertů, se kterou jsem cizinců žijících v České republice, se kterou jsem úzce v kontaktu, že ta třeba nemá, nebo má velice mizivou podporu, tedy vlastně jakoby těch českých organizací o tom, ohledně toho vlastně, jak by měli postupovat, jestli teda nějaké vyšetření bude nebo nebude. Takže určitě teda pro ty, co mluví česky, nebo kdyby měli tedy cizince, tak pokusit se jim pomoct tím, že se zavolá tomu lékaři a vykomunikuje se ten postup. Z toho, co vím, i tedy z osobní zkušenosti je, že každý ten lékař postupuje malinko jinak, podle těch příznaků. Někdy vám teda ten test udělají, někdy ne. Samozřejmě ta karanténa je nesmírně důležitá právě z hlediska přenosu té infekce, no a být v kontaktu s lékařem a kdyby vlastně docházelo ke zhoršení jakýchkoliv příznaků, tak i hned volat samozřejmě hlavně ta dušnost, neschopnost se vlastně jakoby dodýchnout, tak i hned kontaktovat lékaře nebo potom teda tu pohotovost. A tuto informaci já mám přímo od lékařů, se kterými jsem komunikovala zrovna ohledně tohodle, aby třeba dovezli, teda přijeli ambulanci a toho člověka odvezli, nebo vám řeknou, kam ho odvést a tak dále. No, takže většinou ten průběh je jako, vlastně má příznaky jako chřipky, je to virová infekce, takže se doporučuje, ale zase zde já určitě nechci nic doporučovat, jak by ta léčba měla probíhat, ale lékaři doporučují paralén v nějakém dávkování ke snížení infekce. Už se i vlastně začíná do detailu prozkoumávat působení ibuprofenu, zda tedy ano nebo ne, a tedy lékaři se přiklánějí k tomu, že spíše ten paralén ke srážení horečky a samozřejmě být v kontaktu. Takže kdyby došlo k jakémukoliv zhoršení, kdy ten člověk opravdu má už ty příznaky, že je mu hodně špatně, tak si volat záchranku. Jaký je váš názor na snižování horečky, pokud člověk opravdu nemá nějak extrémně zvýšenou teplotu? Myslíte si, že je za každou cenu potřeba užívat léky na snižování teploty? Protože já třeba osobně jsem alergická na paracetamol a když mám horečku, tak vlastně neužívám nic, snažím se to tělo podporovat jinými přírodními prostředky, ale nepoužívám léky na snižování teploty. No, já si myslím, jako pokud se tady zde bavím jako obecně zvýšená teplota z nějakého nachlazení, nemůžu se vyjádřit
k tomu covidu, to prostě říkám, nevíme, jak to přesně funguje, ale u dospělého zdravého člověka není potřeba tu horečku srážet, je to vlastně mechanismus, který se spouští k tomu, aby se ta infekce, aby se ten patogen vyřešil. Ta infekce většinou, nebo ta horečka, pardon, většinou bývá vyšší u bakteriálních infekcí, nebo může být vyšší a u těch virových ne až tak, ale také to závisí na vlastně individuální imunitní odpovědi našeho organismu, imunitního systému, zda nám vyskočí jakoby hodně vysoko a nebo zda se bude držet vlastně na nějakých nižších hodnotách. A vidíme to i u dětí nebo u mladších osob, že těm klidně vyskočí z 37 na 39, někdy 39,5 a vlastně projdou si tou extrémně zvýšenou teplotu a vlastně jakoby to všechno spálí v tom organismu. A je to jakoby přirozená odpověď a u těch starších lidí naopak 70 a výše kolikrát vlastně nedojde ke zvýšení teploty nad 37,5, protože ten organismus už vlastně jakoby nemá sílu, už nemá dostatek těch prostředků k tomu, aby vyburcoval to dostatečné zvýšení a proto často i ty infekty vlastně mohou trvat déle. Mm-hmm. Takže my bychom vlastně měli být vděční za to, že tu zvýšenou teplotu máme, protože to nám pomáhá se léčit. Ano, no z hlediska, tak jak vlastně my to vnímáme jako z pozice naturopatie a funkční medicíny, horečka je něco, co je pozitivní znak v té nemoci. To tělo vlastně se snaží bránit. Naopak, když ta horečka tam není, tak nám to může ukázat, že nám chybí ta obrany schopnost nebo určité mechanismy, ne všechny. To tělo má spoustu, nejenom horečku, ono má spoustu jiných vlastně jakoby způsobů, jak s tou infekcí bojovat, ale ta horečka je jedním ze znaků, kde je to vlastně, jako bychom to mohli nazvat tou léčebnou krizí. Je to něco, co je pro nás přirozené a vlastně je fajn si tím projít, poněvadž se té infekce zbavíme efektivněji. My už jsme se bavili o tom, že otužováním nebo saunováním můžeme zlepšovat, posilovat naší imunitu, ale v tom akutním případě, když už třeba cítíme, že na nás něco leze, myslíte si, že zvýšení teploty pomocí saunování, pokud máme saunu doma, my jsme si zrovna včera saunu tady postavili u nás, tak může i tomu tělu pomoci s tím bojovat? Já bych asi saunu úplně nedoporučila, ale vlastně každý na to má jakoby jiný názor a zde už bych teda volila jakoby individuální doporučení. Poněvadž obecně, a zase bych chtěla zdůraznit, že se bavíme o obecném nachlazení, ne tom ne SARS-2, poněvadž nevíme přesně, jak ten virus se chová, nebo co může způsobit, nebo jak nám může spustit případně tu cytokinovou bouři. Tak u obecného nachlazení, virózy, rýmy, když cítíme, že to na nás jde, začne nás lochtat v nose, v krku nebo štípat, máme takové ty první příznaky, tak většinou už tak probudíme ráno. Většinou vlastně se ráno probudíme, už cítíme takovou tu těžkou hlavu a možná máme i otok kolem očí. Tak se doporučuje samozřejmě dát si nějakou echinaceu, vitamin C, a to na zvýšení teploty, poněvadž echinacea nám vlastně pomáhá navyšovat tu teplotu. Doporučuje se třeba i nějaký zázvorový čaj, pouze lehký oběd, nějaký vývar nebo nějaká zeleninová polévka a potom se jít na 20 minut projít nějakou rychlejší procházkou, abychom se lehce zapotili a nastimulovali vlastně ten lymfatický systém a krevní oběh a potom už pouze odpočívat. A samozřejmě užívat individuálně nějak stanovené doplňky stravy v případě potřeby. Takže určitě tady jakoby navýšení té teploty skrze zahřátí toho organismu se v některých případech doporučuje. Jenom tady u toho covidu bych si jako vůbec netroufla se k tomu vyjádřit v tuto chvíli. Jasně. A když teď jsme v karanténě, tak může tu procházku nahradit jiná třeba domácí aktivita, při které se trošku zapotíme? Nebo je potřeba být na čerstvém vzduchu?
Tak čerstvý vzduch byl ideální, tak aspoň otevřít okno, i když zase otevřít okno v Praze možná tak ideální není. Tady už je teď tak malá doprava, že si myslím, že tady za chvíli bude vzduch jak na Šumavě. Jo, už by to šlo. Jo, takže určitě a samozřejmě klidně jakoukoliv aktivitu, poskoky i cokoliv, no, cokoliv, co by vás napadlo. Teď jsem viděla na Instagramu takový ty, jak už lidi přidávají ty vtipný videa, tak tam někdo si na tu podlahu lil jar a vodu. Jo. A, na nějaký, běžecký pás domácí. Běžecký pás, takže jako určitě jakkoliv, ale nemělo by se to přehánět a určitě ne díl jak 20 minut. Jenom opravdu lehce nastimulovat. Když se podíváme na ty jednotlivé doplňky stravy, tak tím nejčastějším, po čem lidé sáhnou, je vitamin C. Jak vy vnímáte megadávkování vitamínu C, to znamená třeba 10 gramů za den? Je to vhodné pro každého, je to vhodné vůbec pro někoho? Závisí zase, o čem se bavíme a jaké imunitě, protože ta imunitu my jako praktici tedy dělíme do spoustu podoblastí, takže je to oslabená imunita z hlediska bakteriální nebo virové infekce. Je to po nějaké vlastně po dlouhodobém vyčerpání. Je to chronický únavový syndrom, který byl podmíněný nějakými herpesovými viry, cytomegalovirem, mononukleózou nebo lymskou boreliózou a tak dále. Je to autoimunita. Je to onkologické onemocnění. Takže první je vlastně důležité rozdělení toho, proč ten vitamin C chceme použít, na kterou tuto oblast. Dále samozřejmě se bavíme o tom, co je teda ta megadávka, protože každý pod tou megadávkou může vnímat něco úplně jiného. Doporučená denní dávka v České republice je nějakých 90 až 120 mg denně. Z mého pohledu je tato dávka naprosto nedostačující a to je právě bohužel kvůli těm faktorům životního prostředí. My máme daleko vyšší požadavky. Ano, ono samozřejmě nás to zachrání před kurděmi a takovým tím opravdu klinickým nedostatkem. Na to potřebujeme 30 mg. To snad doufám, že by jako do toho organismu dostal každý, ale na co se vlastně u těchto obecných doporučení zapomíná je to, že my žijeme v úplně jiném světě a každý, a to je zase jedna věta, kterou já opakuju úplně všude, každý náš proces, metabolický proces v organismu je závislý na nějakém vitamínu nebo minerální látce nebo aminokyselině a proto my potřebujeme vlastně dostatek a tu nutričně densní stravu. Samozřejmě zase ty požadavky na například na detoxikaci zvenčí. Ano, naše genetika se nezměnila za posledních tisíc let, mám někdo bude argumentovat, nebo 10 000 let, ale voda není čistá, obsahuje léčiva, různé patogeny a extrémně vysoké množství. Ten organismus to nějak musí vyfiltrovat, brání se, ten vitamin C vlastně zásadní ve fagocytóze, zbavování se určitých patogenů v organismu skrze makrofágy a stimulaci lymfocytů a neutrofilů. Takže určitě potřebujeme vlastně jakoby dostatek. Potom například, když jste kuřák, tak kuřáci mají klinicky nedostatek vitaminu C, poněvadž vitamin C funguje mimo toho působení také jako antioxidant. Je to jeden z síťových antioxidantů dohromady, který vlastně nám, on je síťový antioxidant, který nám živí náš hlavní antioxidant, vitamin E, nebo přesně řečeno alfa-tokoferol, v organismu těch vitaminů E je 8 druhů a vlastně potřebujeme je všechny. Takže dohromady to C-čko s koenzymem Q10, kyselinou alfa-lipovou nám vlastně pořád zajišťuje to, že ten vitamin E může fungovat jako antioxidant a vychytávat ty volné radikály a ty toxické molekuly. No a potom záleží na tom, jakou máme opravdu genetiku, jestli jsme schopni, a to si dneska můžeme zjistit, otestovat, na to existují testy, jestli jsme schopni vlastně vůbec správně tyhle toxické látky zpracovat, rozložit, jestli nám správně funguje detoxikační fáze 1, 2, jestli máme
efektivní nebo správně funkční superoxidázy a tyhle ty antioxidační mechanismy a systémy v organismu. Takže těch faktorů je strašně moc. A je pravda, že teda doporučená, bych se k tomu vrátila, doporučená denní dávka 90 až 120 a ta extrémní zátěž, která nám jde zvenčí z hlediska nejenom teda té vody, ale pesticidů ve stravě, vzduchu, který dýcháme a tak dále, tak za mě... Asi stresu. Stresu, přesně ano, vitamin C je důležitý. Vlastně zásadní, jeden ze zásadních faktorů k tvorbě adrenálních hormonů, že bez vitaminu C my si nemůžeme ten adrenální hormon vytvořit, že je nedostačující. To znamená... Já si teda jenom, jestli vám do toho můžu vkročit, já si právě myslím, že to je úžasný, jak to popisujete, protože spousta odborníků si podle mě neuvědomuje všechny tyhle vnější vlivy, které vytváří na to naše tělo vyšší požadavky toho vitamínu C, protože když jsem měla v podcastu jednu paní lékařku, tak ta mi říkala, že vitamín C není potřeba užívat, protože ho máme ze stravy. Tak to asi mohlo platit dříve, když jsme žili v tom ideálním prostředí, ale v dnešní době opravdu i toho extrémního stresu nám ten vitamin C ze stravy asi stačit úplně nebude. Ne, určitě nám za mě tedy a to, co já vidím v klinické praxi a na čem se shoduju se svými kolegy, určitě nám nestačí. Já bych za daleko vhodnější dávku viděla dávkování, které já pořád považuji za normální a nízké, ale někdo už ho právě může považovat za vysoké a i jsem slyšela ta vyjádření jiných poradců nebo odborníků na výživu. Takže za mě ta správná dávka je 500 až 1000 miligramů dle individuální potřeby. A to je vlastně během jakoby prevence, během prevence jako na pokrytí toho, co potřebujeme. A potom samozřejmě v případě nějaké infekce, pokud tedy potřebujeme navýšit tu dávku, když tedy přichází nějaké to nachlazení, rýma, chřipka, tak můžeme navyšovat a bezpečně většinou, pokud teda tam není nějaká kontraindikace formou zánětu žaludku, žaludečních vředů, nějakých žaludečních obtíží obecně, případně možné alergické reakce na vitamin C jako takové, poněvadž my bychom i měli vědět jako praktici, z čeho, to je další vlastně aspekt, který nesmíme opomínat, z čeho je ten vitamin C vytvořen, pokud ho tedy nepřijímáme ze stravy, tak často se vytváří z kukuřice. No a ta kukuřice je relativně reaktivní látka pro určitou skupinu alergiků, takže zde už potom třeba musíme najít jinou formu vitaminu C a nemůžeme... prostě běžet do lékárny a koupit si tam takový ten standardní vitamin C, nedej bože rozpustný vitamin C, který ještě je plný různých nebo nějakých nějaké tablety, které obsahují různé excipienty, ty plnidla a vlastně látky, které tu tabletu spojí, že je potřeba dobře vlastně vybírat i ten doplněk jako takový. No a při tom infektu nebo prevenci před infektem, když teda kolem jako v tom okolí něco lítá, tak může být třeba mezi 1000 až 3000 miligramy, což už považuje za takovou jakoby standardní, jakoby dobrou terapeutickou dávku, ale i zde tedy zase opět je potřeba ten individuální ten individuální přístup ke klientovi, kde si teda opravdu zkontroluje, že mi to nebude kontra ničemu, lékům, antikoagulancia nad 1000 miligramů, i přesto, že bychom ho potřebovali právě při podpoře toho imunitního systému, tak na těch 1000 už mi vlastně může blokovat varfarín nebo aspirín, navyšovat to působení nejenom vlastně té krvácivosti, ale zároveň tedy blokovat to léčivo jako takové, takže nesmím zapomínat ani na ty léky. No. No a ty megadávky samozřejmě se dají používat, používá se prosicování, takzvané při nachlazení se může použít takzvané prosicování vitaminem C a to je závislé na dávce a existuje na to specifický postup, který vlastně ten klient si mimo to rizikové období vyzkouší a je to jakási maximální, vlastně jde o maximální dávku, které to tělo je schopné vstřebat s určitými rozestupy, protože ono vlastně záleží i na tom, jak já ten vitamín, nebo kolik jsem schopná ho vstřebat v té jedné dávce.
tomu se můžu dostat za chvilku. Ano, to je na co jsem se chtěla zeptat. A vlastně tu maximální dávku, než se dostaví příznaky řídké stolice a průjmu, nebo případně průjmu, ale spíš jenom řidčí stolice, tak potom tu dávku snižuje na 75%. A tuto dávku používá po dobu 1-2 dnů, za předpokladu zase opět, že nemá podrážděný žaludek, že nemá žádné žaludeční vředy, obtíže a tak dále. Tak jako je to pro jenom určitou skupinu osob. A tomu pomůže navýšit právě ty makrofágy, které potom se postarají o tu infekci, o ty patogeny a zkracuje nám to nachlazení třeba o 2-3 dny. To znamená, že a když to chytíte na začátku, když se znáte, když se dokážete pozorovat a už víte, že na vás něco leze, že se prostě necítíte dobře, tak jste schopni opravdu tu infekci třeba překonat za 2 dny s nějakým lehčím, takovou lehčí únavou, bez propuknutí té plné infekce. Jak se říká, rýma prostě trvá 10 dní a děláte cokoliv, tak vlastně to tak nemusí být. Já s tím mám teda úžasnou zkušenost. My s tímhle vlastně posledně asi 2 měsíce jsem si o tom četla, zajímala jsem se o to a je opravdu hrozně zajímavé sledovat, jak se ta potřeba toho vitamínu C liší. My když jsme se vraceli z Austrálie, tak ten let byl opravdu dlouhý, bylo to stresující, protože to bylo samozřejmě v období, kdy tohle všechno u nás začínalo a ta moje potřeba toho vitamínu C, než jsem se, dá se říct, saturovala, tak byla opravdu obrovská oproti tomu, co zvládám za běžný den. A přesně jak říkáte, když cítím, že na mě něco leze, tak vlastně dělám tenhle ten protokol a ta potřeba je daleko vyšší, než když jsem někdy v pohodě, necítím se špatně, tak mi stačí opravdu toho vitamínu C daleko míň a dostaví se tyhle účinky. Takže já to na sobě pozoruju, funguje to na mě úžasně. Já jsem říkala i v jiném podcastu, měla jsem dlouhodobě problém s tím, že se mi dělaly modřinky malé na nohou. Úplně vlastně netušila jsem z čeho, nikde jsem se nebouchla. A když jsem potom to říkala lékaři, tak ten mi řekl, že mám užívat nějaké léky už ve 20 letech, že je to žilní nedostatečnost a já když jsem začala užívat více vitamínu C, tak od té doby vlastně s tím nemám problém. Takže já na vitamín C nedám dopustit. Já jsem moc ráda, že jste právě tohle zmínila, protože si myslím, že spousta lidí má opravdu obrovský nedostatek toho vitamínu C a mohla by tím vyřešit spoustu problémů. Na druhou stranu je super, že uvádíte, pro koho to není vhodné. Lidé tedy, kteří mají problém s trávením, kteří mají třeba vředy, tak by tohle dělat neměli. No určitě, určitě ne a je jakoby jiná možnost a spíš tedy přijímat ten vitamín C stravou, kde vlastně není v té nejčastější dávce nebo nejčastější vlastně není to prostě kyselina askorbová, která je navázaná třeba i na nějakou sůl, ale pořád kyselina askorbová, která ten žaludek může podráždit, ale je to přirozená forma vitamínu C, kterou vlastně nalezneme v ovoci a v zelenině. Ale přesně máte pravdu, to je ono. My a už dneska se bohužel ani nemůžeme spoléhat na kvalitu stravy a že obsahují to, co mají obsahovat. I přesto, že se jedná o biostravu, i bez pesticidů, cokoliv, nezaručí nám to. Bohužel ten obsah vitaminů a minerální látek, které třeba najdeme na těch nutričních panelech, toho, co bychom očekávali, že ta červená paprika nebo to kiwi, že by mělo mít. Mm-hmm. No, pardon. Chtěla jsem se ptat, je pro naše tělo tedy rozdíl, když přijmeme vitamín C z takových těch dražších doplňků, které jsou z celistvých potravin, a nebo když přijmeme tedy vitamín C, ten levnější kyselinu askorbovou, teď mluvíme o zdravém člověku, který tedy nemá problémy s trávením. Já asi, jo, určitě je rozdíl v střebatelnosti. Jde mi o to, že ono je velmi těžké přijmout větší množství vitamínu C tady z těch doplňků, z těch celistvých potravin, protože ty tablety nebo kapsle ho neobsahují tolik, jako když si koupíme prostě klasický vitamín C, který třeba můžeme mít 1 gram v jedné tabletě. Jo, vím, já teď přemýšlím, jak to budu formulovat, to máme trošku širší, ale my teda samozřejmě z hlediska vstřebatelnosti se díváme na kyselinu askorbovou čistou,
nebo na navázanou na nějakou sůl, jako je hořčík, vápník, někdy sodík, ale to úplně nedoporučuji z hlediska možného navyšování krevního tlaku. A toho sodíku většinou přijmeme v nadbytku až tak, takže určitě vlastně si zkontrolovat tohle, někdy bioflavonoidy, které nám zase navyšují to vstřebávání jako takové, zhruba o 30%. A potom je potřeba vlastně jakoby ta správná dávka během, bych řekla, hodiny až 2 hodin, aby došlo k maximální absorpci. A to bude, když se bavíme do nějakých 30 gramů, tak prakticky je toto 100%. To je to, co často uslyšíte od praktiků konvenční medicíny, ale i někdy jiných lidí, že vlastně nepotřebujeme moc veliké množství, že vlastně náš organismus není schopen vstřebat více než 500 mg vitamínu C za den. Tato informace je nepřesná. My nejsme schopni, nám se právě snižuje a je to v závislosti na tom metabolismu toho doplňku. Takže my, když vstřebáme do 30 mg, tak vstřebáme prakticky všechno. Když vstřebáme do nějakých 200 mg, tak vstřebáme zhruba 90%. Když bychom ale už si dávali třeba 15 mg, tak vstřebáme jenom 50%. Takže zhruba 1000 mg co 2 hodiny nám zaručí to, že vstřebáme těch 500-700 mg a to je dostatečná dávka, kdybychom tady potřebovali navyšovat. Takže nemá cenu asi tak úplně, a to i já jsem si musela upravit názor a to si myslím, že je fajn, protože prostě jak se to vyvíjí, tak bohužel nic není daný. Takže možná někdo ode mě uslyší nějakou starší informaci, tak už víme, že vlastně potřebujeme vlastně maximálně skonzumovat v jednu danou dobu 1000 mg, abychom měli maximální absorpci z té tisícovky, aby jsme se opravdu dostali třeba na 500 nebo 700. A to je individuální v závislosti na kvalitě vašeho zažívacího traktu. Zase to už je vysoce individuální, ale s tou 500 vlastně člověk může počítat a tím pádem vlastně si říct, dobře, potřebuju v tomhle náročnějším období třeba 2000, tak si dá 3-4 tabletky a tím se vlastně jakoby doplní tu dávku, kterou potřebuje. No. Jinak samozřejmě červené papriky víme, že obsahují nejvíc případně kiwi nebo pomeranč, citrus si tolik ne, pomeranč asi těch 70 mg na 100 gramů. No a kyselé zelí třeba? Trošku jo, ale to už je spíš v řádech desítek jednotek. A tam to působení na imunitní systém je ne až tolik skrze vitamin C, ale spíš tu fermentaci. Uh-huh. A skrze mikrobiom a slizniční imunitu. A to jsme stále u imunity, ale zase z malinko jiného úhlu. Uh-huh. Takže to si myslím, že jako může, ale spíš v řádu jednotek. No a asi úplně nejšílenější zpráva nebo taková ta informace, která zde koluje, ale je tady opravdu hluboce zakořeněná, je to, že nejvíce vitamínu C získáváme z brambor. A tím pádem vlastně se velice běžně doporučuje, že bychom měli konzumovat brambory a když sníme denně 200 gramů brambor, tak nám to pokryje tu doporučenou denní dávku. A já se přiznám, že jsem tu informaci ještě neslyšela teda. Ne, ježišimara, no já teď slyším, že všichni doporučují brambory. A mluví ale o vašených bramborech, že jo? No, ano, a samozřejmě, a to je ten další problém, protože vitamin C se nám začíná oxidovat a ničí se nám ta molekula jako taková v teplotě na 40 stupňů. Tam jako dochází zhruba už ke 30% ztrátě a potom záleží, jak dlouho tu potravinu teplně opravujete. Takže může klidně dojít až ke 100% ztrátě při nějakých 45 minutách vaření. Nehledě na to, že když vlastně tu bramboru vaříte, tak ještě ten vitamin C se nám uvolňuje do vody. Takže když už tak jakoby dušení nebo na páře tedy je daleko lepší, anebo pečení tedy, ale i zde dochází vlastně opravdu k vysoké ztrátě toho vitaminu C a prakticky tam zůstane třeba pouze jenom 10, 20, možná 30% z těch
asi 15 gramů na 100 gramů brambory. Takže a nehledě na tom, že vlastně většina toho vitaminu C se nachází pod šlupkou. Takže vy, jestli tu bramboru oloupete, tak už jste si stejně jakoby odloučili většinu toho vitaminu C jako takového. Takže za mě brambory, možná je to vlastně, jako, že přijímáme jako Češi nejvíce vitaminu C skrze ty brambory, protože samozřejmě máme rádi ty přílohy naše, ale určitě to není nejlepší zdroj vitaminu C. Mm-hmm. Ten potřebujeme konzumovat v syrovém stavu, ideálně tedy ovoce, zelenina, abychom dosáhli těch potřebných hodnot. Před, myslím, pár dny, možná to bylo teprve včera, probíhala médií zpráva, že v boji proti koronaviru nám pomůže vitamin D a omega 3, takže lidé začali vykupovat tyto suplementy. Jak to vidíte vy s doplňováním vitaminu D a omega 3? Jsou zase vhodné pro všechny nebo jsou nějaké skupiny, pro které vhodné nejsou a je rozdíl, když je přijmeme z různých zdrojů? Vitamin D, dá se říct, že je pravděpodobně asi jediný, který teda, na kterým se jakoby tak nějak veškerá ta odborná komunita shoduje, že je fajn, že nám nestimuluje ani TH1, ani TH2, že naopak je vlastně modulační pro tyto ramena imunitního systému. A že tedy může, že je tedy vhodný pro náš organismus. Takže u vitaminu D si myslím, že je to určitě dobrý nápad. Bohužel tedy zase za mě ta doporučená denní dávka 1000 mg si myslím, že je možná nedostačující, a to je z mnoha důvodů. A jedním z nich je, že žijeme tedy tady v tom vlastně v oblasti, kde to UVB záření k tomu, aby došlo k aktivaci toho prvotního vitamínu D v kůži, v pokožce, tak opravdu k tomu dochází zhruba až od poloviny března a pouze do října, do konce října, a to za předpokladu, že tady svítí sluníčko. A že jsme venku. A že jsme venku třeba taky už těch 20 minut, jak se doporučuje, není dostačující. Opravdu to musí být několik hodin. No potom samozřejmě to Dčko je třeba využíváno na spoustu mechanismů v organismu, takže osteoporóza a musíme uvažovat o buněčné diferenciaci a prevenci vzniku onkologických onemocnění, musíme uvažovat o regulaci krevního tlaku nebo inzulínu a tak dále. Takže určitě si myslím, že ta suplementace tady je vhodná i třeba dlouhodobě. A slunce jako takové není dostačující. Potom teda samozřejmě můžeme doplňovat přirozeně, a ten přirozeně by to byl třeba, je to vitamin D, takže potřebujeme živočišné zdroje a nějaké jakoby tučné živočišné zdroje, takže se bude jednat o losos, lososa například, bude se jednat o sardinky, o makrely, žloutky, i když jeden žloutek bude obsahovat zhruba nějakých třeba jenom 20 jednotek, jo, a my potřebujeme aspoň 1000, takže vím, že se třeba říká sušené houby, na slunci budou mít vitamin D, když ty slepičky budou vlastně na trávě venku hezky, tak budou mít vitamin D, ale pořád relativně málo, takže a zase ty ryby, víme bohužel, jak to dneska je s tím chovem a tak dál, takže tady asi to si myslím, že ta suplementace dlouhodobá by byla vhodná. No. Mm-hmm. Určitě je potřeba brát potaz i ty rizikové skupiny, jako jsou vegani, vegetariáni, lidé, kteří budou mít vyoperované žlučníky, poněvadž já vlastně na všechny v tuku rozpustné vitamíny, jako je vitamin D. Nám to nějak zaseklo. Tak, omega-3, tedy mastné kyseliny. Tady samozřejmě vždycky řešíme takový ten poměr hodně diskutovaný omega-6 ku omega-3, který teda v tom ideálním světě, ve kterém si myslím, že opravdu nežijeme, je 3:1.
A ten, tedy budeme mít opravdu většina z nás úplně někde jinde, bude to třeba 15:1 nebo i 20, někdy 25:1. Těch omega 6, které vlastně mají tendenci nebo schopnost být prozánětlivé nebo jakoby kontraproduktivní v našem zdraví. Ono to samozřejmě zase není tak jednoduché, protože je všechno jakoby extrémně propojené. Takže my vnímáme omega 3 jako ty dobré, s tím, že nám vlastně ten postupný rozklad skrze tu enzymatickou dráhu nás vlastně dostává až do prostaglandinů série 3 nebo ovlivňuje nám prostaglandiny série 3, které právě například snižují, ovlivňují hlavně tu zánětlivost, která potom tedy může nepřímo ovlivňovat imunitní systém. Z toho důvodu právě vnímáme, že omega 3 mastné kyseliny mohou být i, nebo mohou mít to imunitní působení, ale ono to je spíš nepřímé působení. Ono tam úplně jako žádné přímé působení není. A ty omega 6 vnímáme jako by ty špatné, ale ono to není jako úplně pravda, protože ty omega 6 my taky potřebujeme zase opět k regulaci té první série prostaglandinů. A ta je taky pro nás vlastně velice příznivá z hlediska ovlivňování zánětlivosti, krevního tlaku, spoustu má velice pozitivních funkcí, ale my když těch omega 6 sníme hodně, to znamená, máme hodně těch zprocesovaných potravin, zoxidovaných molekul, máme hodně i takových těch jakoby rádoby zdravých olejů z různých semínek nebo ořechů, tak pořád, když toho sníme hodně, tak to naše tělo vlastně může dostat do prozánětlivého stavu a to je vlastně skrze to, že v určité fázi, kdy teda to tělo se může rozhodnout, jestli půjde do prostaglandinu 1, ale ty už vlastně jsou všechny ošetřený a mají těch molekul dost, takže už víc podpory nepotřebují, všechno funguje tak, jak má, tak to GLA se může měnit na takzvanou kyselinu arachidonovou. A ta nám živí ty prostaglandiny série 2 a ty mají vlastně ten opačný efekt té jedničky a té trojky. Doufám, že to dává smysl. Ano. To znamená, že já když budu vlastně jíst moc těch ořechů nebo moc olejů, jakýchkoliv, tak se do té prozánětlivosti můžu dostat stejně. Takže tadyhle, což byl vlastně i jeden dotaz, který já jsem taky, na který jsem odpovídala, já pokud chci používat omega 3, tak samozřejmě potřebuji mít dostatek, potřebuji mít zdravou stravu. Když budu jíst klasickou českou stravu, tak já nemůžu očekávat, že si dám 2 gramy omega 3 mastných kyselin a že mi to vlastně nějakým způsobem výrazně ovlivní imunitní systém nebo sníží tu protizánětlivost. Tady já potřebuju vlastně pracovat opravdu dohromady se zdravou stravou. No ale pokud ano, tak právě to působení na ten imunitní tam, systém tam je a je tam právě skrze zase opět expresi CRP, což možná vlastně někteří známe z krevních testů, kdy tedy měříme nějakou, většinou tedy lékař měří, zda se jedná o bakteriální nebo virovou infekci, ale my vlastně tento marker pozorujeme i z hlediska nějaké chronicity a chronického zánětu v organismu a zase opět těch interleukinů jedničky, které nám hrajou roli i ve stimulaci toho TH1 a té možné cytokinové bouře, ale zároveň nám ovlivňují právě jak tu zánětlivost, tak ten imunitní systém. Plus zase opět tumor, nekrozní faktor alfa, proto ty omega trojky používáme třeba i v prevenci nebo v boji při onkologických onemocněních a tak dále. No. Ale bohužel zase opět nemůžu plošně říct, že všichni tu omega trojku můžou. Opět ta riziková skupina, a to doporučení teda jsem četla, a je opravdu potřeba dávat na ty starší osoby, které berou aspiriny anebo mají zase nějaké léky na ředění krve. Poněvadž ty 2 gramy nebo 2000 miligramů, které teď se doporučuje a i prostě v nějakém takovém tom obecném dokumentu podepsaném z nějaké instituce nejmenované, tak může pro toho člověka, který bere ty antikoagulanty, být nebezpečný. My víme, že to navýšení krvácení vlastně může probíhat zhruba už od 700
v některých případech miligramů nebo od 1000 miligramů. Takže tady je potřeba to pozorovat. Neříkám ne, nebrat, ale jakmile by prostě si ten člověk začít na nižší dávce těch 500 miligramů nebo 1000 miligramů a spíš sledovat, jestli nebude docházet k rychlejšímu tvoření modřin. To je asi takový ten hlavní příznak a tam potom teda je potřeba to opravdu s někým konzultovat. A jaké jsou tedy dobré zdroje těch omega-3 mastných kyselin? No zase opět to budou ideálně tučné ryby, to je mořské tučné ryby, to je ten nejlepší zdroj a jinak samozřejmě různá semínka, dá se říct, že tím nejlepším nebo oleje a tím nejlepším bývá lněný olej. Ale zase i zde je obezený, aby nám to nešlo. Jakákoliv semínka nebo ořechy nebudou obsahovat pouze omega-3, to opravdu dostaneme pouze z těch ryb, dá se říct. Vždycky budou obsahovat i ty omega-6. Takže i zde máme vlastně omezení ohledně toho maximálního dávkování a byly by to maximálně 2 polévkové lžíce denně. Že nemá smysl vlastně dávat si víc, když třeba používáte do smutí nebo na salát těchto olejů, poněvadž si můžete naopak tu prozánětlivost zhoršit. A je to právě díky tomu, jak jsem vysvětlovala vlastně navýšení nebo přeměny toho, že už nám to pak nejde tou drahou GLA a živení těch prostaglandinů 1, ale do té kyseliny arachidonové a naopak živení té prozánětlivé dráhy. Já když jsem měla tady posledně rozhovor s Evou Hajkovou, tak jsme se taky bavili o omega-3 a ta zmiňovala to, že naše tělo vlastně dokáže konvertovat omega-3 z těch rostlinných zdrojů na ten typ, který to naše tělo potřebuje, ale pouze minimálně, že bychom měli spíše omega-3 získávat ze živočišných zdrojů. Je to podle vás tak, když jste tady zmiňovala ten lněný olej? Já bych řekla, že to právě omezené tímto, takže je to většinou kolem těch 20-30 ml toho oleje a to záleží zase, který používáte, to je to maximum. A potom, to bych asi z hlavy vám neřekla, to bych vůbec si netroufla na to komentovat, bychom potřebovali teda dohledat ty jednotlivé konverze a kolik té EPI, protože vlastně tam se nám to dělí do těch dvou hlavních aktivních látek EPA a DHA a ta EPA je ta více protizánětlivá, DHA nám spíše vyživuje nervový systém, takže zde by potom asi záleželo na tom individuálním oleji a kolik té EPI nám poskytne. Je pravda, že my třeba nějaké buněčné regulaci zánětu z hlediska regulace vlastně už na úrovni DNA, jako vyloženě mitochondriálního tohoto působení, tak my potřebujeme kolem 360 mg EPI. A teď já teda z hlavy vám nejsem bohužel schopná říct, kolik by lněný olej obsahoval, ale myslím si, že tohleto dávkování určitě ne, že zde to opravdu bude spíš z těch ryb. Když se dostaneme k dalším suplementům, které jsou tedy hlavně v dnešním období by mohly být prospěšné, tak co takový vitamín A je vhodné ho brát ve formě doplňku stravy? Vitamin A je působí na imunitní systém a působí na imunitní systém vlastně to hlavní působení je skrze vlastně integritu tkání a slizniční imunitu. On tedy taky aktivuje ty lymfocyty, jako některé ty lymfocyty jsou závislé na tom vitaminu A, takže my ho potřebujeme, nebo beta-karoten. Ten je vlastně z přírodních zdrojů a Ačko je z, teda pardon, to neříkám přesně, je z jakoby vegetariánských zdrojů ovoce, zelenina a vitamin A je z živočišných zdrojů, které tedy najdeme tedy hlavně třeba v játrech, vnitřnostech, ale to asi úplně ne každému by vyhovovalo. Každopádně naše tělo si vlastně ten vitamin, ten beta-karoten na vitamin A dokáže dle potřeby přetvořit. Takže bavíme se obecně o vitaminu A, ale samozřejmě zde třeba pokud nás budou poslouchat vegani, vegetariáni, tak určitě jsou schopni získat dostatek jakoby ovoce a zeleniny. Není to problém a to tělo si to samo přetváří na to, kolik
na to, kolik potřebuje. Obecně tedy je to hlavně ta slizniční imunita a to je jiná imunita, než když se bavíme vlastně o té naší vrozené imunitě, a nebo té získané, to znamená vrozená je něco, co nás už jakoby chrání od začátku, tam máme tu fagocytózu, případně zánět, je vrozená imunita, sliznice jako kůže, ústa, žaludek, to je vlastně naše vrozená imunita, kde už se nám vylučují určité faktory, které nás dokáží ochránit proti patogenům. No a potom, jak stárneme, jak jsme vlastně už přestaneme pít mléko, nebo nejsme kojeni, tak se setkáváme vlastně s širokou škálou patogenů a postupně si budujeme tu získanou imunitu. No, takže to je jiná imunita, je to slizniční imunita a ta se nachází na sliznicích. A úplně takový ten nejznámější, ten mikrobiom, o kterém ten zažívací trakt, kde tedy z pejerových plátů ta imunita vlastně nám sedí v těch pejerových plátech. Takže tady, aby nám vše správně fungovalo, tak potřebujeme vitamin A, který nám integruje, vlastně udržuje tu integritu těch tkání, aby nedošlo k nějakému výraznému narušení a porušení, ale je to velice zase složitý systém, právě kombinace správného biofilmu, ochranného biofilmu, mikrobiomu a potom kvality té tkáně. A to nám všechno můžou narušit zase nezdravá strava, léky a tak dále a tak dále. A to potom může právě narušit tu integritu té tkáně jako takové, a ze které se nám potom bude vlastně uvolňovat například sekreční IgA, které se bude snažit požírat jakoby ty látky, které jsou pro nás nebezpečné pro ten organismus, a tím pádem ta integrita té tkáně se bude malinko rozpadat, bude docházet k propustnosti střeva. A tím pádem my si oslabujeme tu imunitu potom vlastně systémovou, poněvadž ta potřebuje zase vyburcovat svoje mechanizmy, aby nás obránily proti tomu, co proniká do organismu. Takže tady ten vitamin A je určitě důležitý z hlediska udržování právě integrity té tkáně dohromady s zinkem. Oni jsou na sebe velice úzce vázáni, takže potřebujeme jak dostatek zinku, tak dostatek vitaminu A. A potom samozřejmě potřebujeme i, teď nechci říct probiotika, ale správně vybudovaný mikrobiom k tomu, aby nás bránil taky proti tomu a metabolizoval to, co vlastně se do toho zažívání dostane. No, je tedy podle vás potřeba suplementovat i zinek? No jo, já jako myslím si určitě potřeba ho mít ve stravě, takže pokud mám dostatečně nutričně densní stravu, tak by to mělo být v pořádku, zase máme nějakou doporučenou denní dávku zinku třeba 10 až 15 miligramů, takže... A v jakých potravinách se nejčastěji vyskytuje zinek? Zinek v mase. V mase, jehněčí maso například je vynikajícím zdrojem zinku. To je oblíbený. I když ne všem chutná. Samozřejmě všichni víme o ústřicích, ale ty jsou jako složitý pro spoustu lidí, nebo taky někomu nechutnají. Zinek je minerál, takže tady si nemusíme bát nějaké ztráty, významné ztráty, když tu potravinu teplně zpracujeme. Ten minerál se nám neničí tímto způsobem. Takže to je v pořádku a samozřejmě vždycky najdeme trošku zinku v nějakých obilovinách, zelenině, ale nejvíce tady v mase. Takže jako doplněk stravy podle vás asi není vhodné, nebo jo, můžete. Protože já když jsem si četla o suplementaci zinku, tak jsem se dočetla, že by bylo dobré současně užívat i nebo zvýšit přísun mědi, protože vlastně suplementace zinku může potom deplítovat, teď nenacházím české slovo, měď. Jo, ano. Ty vysoké hodnoty jednoho vlastně nám vylučují ten druhý, takže je potřeba, aby zde se udržoval správný poměr mezi zinkem, zinek vůči mědi 15:1. Takže a to je většinou, když se podíváte na multivitamíny, tak uvidíte, že tam bude 10-15 miligramů zinku a zhruba 1 až 2 miligramy mědi. Takže zinek samozřejmě tady nám navyšuje tu aktivitu brzlíku,
což je dobrý při těch infektech nebo jakoby prevenci jako takové, protože víme, že vlastně ten brzlík ho máme největší jako děti a pak se nám zmenšuje, takže to, co my si vybudujeme jakoby za to mládí, tak potom s tím pracujeme celý svůj život. No a potom teda skrze tu slizniční imunitu spolu s vitaminem, s vitaminem A. No a s tím, s tou mědí, ta mědě je vlastně velice důležitá pro nás, protože ona vlastně vytváří rezistenci vůči infekcím z hlediska teda imunitního systému. A možná teda jste to taky slyšeli ve zprávách s ohledem na ty nové nanomasky, které se vytvářejí, že budou mít vlastně nějakou měď v tom, která bude zabíjet ty patogeny. Takže teda ne stejným mechanismem, ale podobně to vlastně má to ten efekt i když tu měď přijmeme vnitřně. No ale je potřeba právě udržovat ten správný poměr nejenom mezi zinkem a mědí z toho pohledu, že jeden vlastně vylučuje druhý, ale také pro osoby, když budeme mít, a to je hlavně teda o zinku, ne až tak o mědi. Té mědi spíš naopak máme nadbytek z měděných trubek nebo nádobí a tak dále. Ale zdá se, že nemáme dostatek zinku jako populace. Když se dělají populační studie, tak všem zinek chybí. Takže jde o to, že když já budu mít nedostatek zinku a nadbytek mědi, tak si můžu rozhodit i ty opět ty zánětlivé faktory a zvýšit zánět v organismu a navýšit riziko vzniku zase autoimunitní choroby a nebo zhoršit průběh autoimunitní choroby. Takže tohle to je potřeba hlídat. No. No a ještě jenom u toho vitamínu A, co jsem zapomněla zmínit, je ještě vlastně jeden nepřímý faktor na imunitu a to je tvorba červených krvinek, které jsou vlastně důležité. Takže my ten vitamin A spolu s B2, B3, B6, 9, 12, železem a tím vitaminem A právě potřebujeme k tomu, aby jsme měli zdravé červené krvinky. A tím pádem vlastně to je jedna část důležitá pro naši nějakou obrany schopnost a fungování organismu a ty bílé krvinky zase naopak potřebují hodně zinku a vitaminu C. Vlastně většina těch nebo všechny ty suplementy, vitamíny, minerály, masné kyseliny, o kterých jsme se teď bavili, tak byly něčím, co bychom měli z dlouhodobého hlediska se snažit mít na správné úrovni, ale co taková echinacea, ta asi není úplně vhodná, abychom ji brali preventivně. Můžete brát preventivně, my zase ty informace se strašně, bych řekla, mění v závislosti na tom, kde si to přečtete nebo kdo vám co doporučí. Každopádně tady třeba, pokud se teď budeme bavit o bylinách, tak vystupujeme z nějakých monografií, které jsou i uznané Světovou zdravotnickou organizací a nejenom empirickým, ale i prokázaným působením na základě nejenom působení, abych to zkrátila. A co se echinacei týče, tak když se bavíme používání z krátkodobého hlediska, tak my jako praktici krátkodobé hledisko vnímáme 7 až 10 dní nebo 14 dní nebo až v některých případech měsíc až 3 měsíce, anebo až 6 měsíců. 6 měsíců, 3 až 6 měsíců je pro nás z hlediska tedy jakékoliv byliny dlouhodobé používání a žádná bylina by neměla být používána, pokud tam není omezení nějaké specifické. A z toho důvodu se učíme právě individuálně každou tu monografii prakticky nazpaměť, ne že si to potom pamatujeme, ale snažíme se, máme na to chytrý knihy. Tak je potřeba, abychom vlastně tohleto opravdu měli pořád na paměti. Co se echinacei týče, my můžeme použít echinaceu jak tedy na prevenci, to znamená, já echinaceu mohu předepsat klientovi v některých případech na 1 až 3 měsíce v nízkém dávkování.
za předpokladu, že tam nebude nějaké autoimunitní onemocnění, které by mi mohlo vlastně jakoby ten imunitní systém rozdráždit, nebo že tam nebudou nějaké jiné faktory echinace, například třeba mimo jiné taky patří do skupiny hvězdnicovitých a spousta lidí má alergickou reakci na hvězdnicovité. Mm-hmm. Takže by to třeba ani pro tuhle skupinu nebyla správná bylina, ale mohu jí, a jsou instance, používat jako prevenci 3 až 6 měsíců. Mm-hmm. Jenom musím znát to správné dávkování a to individuální nastavení klienta. Každopádně z hlediska infekce, prevence infekce, nějaké nebo tu akutní fázi zvládnutí onemocnění, echinaceu vlastně dávkuju v daleko vyšších dávkách, která, a to se bavím třeba o 5, 7, 10 dnech. A je to k tomu, abych mohla zvládnout tu akutní infekci. Echinacea by se neměla brát dohromady například s paralenem nebo paracetamolem, poněvadž paracetamol nám sráží teplotu a echinacea nám ji zvedá, takže to je trošku kontraproduktivní. Že tam, kde já potřebuji se vypotit, potřebuji vlastně navýšit tu reakci a imunitního systému k tomu, aby byl schopen bojovat s tou infekcí efektivněji, tak mohu použít echinaceu. Uhum. Já jsem si za posledních pár let velmi oblíbila oreganový olej, když jsem si i teď četla vlastně v souvislosti s onemocněním SARS-2, tak samozřejmě na to nejsou žádné studie, ale Carvacrol, pokud to říkám správně, který obsahuje právě oreganový olej, se ukázal jako velmi účinný právě v boji proti virům, tak jaký názor máte na oreganový olej a výrobky z oreganového oleje? Jo, myslím si, že určitě je potřeba, takhle přesně, oreganový olej, ano. A to jste řekla správně, jsou zde aktivní látky, které víme, že mají nějaké prokázané působení. A to je teda potřeba, aby to, co si kupujete, opravdu obsahovalo ten standardizovaný extrakt té látky, aby to, co si kupujete, vlastně působilo na to, co potřebujete. Takže když si koupíte obyčejný oreganový olej, tak v supermarketu, tak nemůžeme očekávat, že to bude mít nějaký výrazný terapeutický efekt. Pokud si koupíte oreganový olej rovná se doplněk stravy, tak zde je potřeba rozlišovat, jestli je to standardizovaný extrakt, kolik obsahuje a tak dále, kterých těch látek a jaké tedy studie nám podkládají to působení a potom tedy podle toho se zařídit. Takže oreganový olej určitě, přesně jsou extrakty, které jsou jakoby na trhu k dispozici a jsou tam určité, u každého vlastně jsou podle té aktivní látky vypsané ty jakoby minimální miligramy, které ten organismus potřebuje na to, aby to opravdu mělo ten antivirotický účinek. Riziko s oreganovým olejem nebo i jinými vlastně podobnými látkami je to, že nám může narušit funkci, nebo nám může, ne funkci, pardon, může nám narušit strukturu mikrobiomu, mikrobioty. A tím pádem, když nám rozruší mikrobiom, který nás chrání s biofilmem, s tou mucinovou vrstvou, tak nám vlastně může způsobit, že ho budeme dlouhodobě užívat, že je opravdu potřeba dodržovat to doporučené dávkování, které většinou se bude, to bude v řádu dní, maximálně týdnů, tak je potřeba vlastně opravdu tohleto hlídat. Jinak já si rozruším tu imunitu skrze tu slizniční imunitu, o které jsme se bavili. Takže dá se říct, že ten oreganový olej je vhodný pouze v případě, že budeme cítit, že na nás něco leze, nebo kdy už máme ty problémy, ale neužívat ho tedy preventivně. Ne, neužívala bych ho preventivně, a nebo bude nás tydli někdo z rodiny. A většinou se pohybujeme přesně ty kapenkové infekce a tak pohybujeme se vlastně v tom úzkém okolí a tím pádem tam bych třeba si preventivně 2-3 dny dala, aby jsem si minimalizovala ten průběh nebo co nejvíce posílila tu imunitu a vytvořila tu obranné schopnost, ale určitě ne trvale. A dá se teda v tomhle prostředí, kdy opravdu můžeme říct, že na nás to onemocnění může číhat na každém rohu, tak
můžete, nebo dá se nějak zobecnit, jak by ten oregánový olej mohli třeba lidé užívat teď? Zdravý člověk, který nemá tedy žádné, neužívá léky, nemá žádné problémy a chtěl by se právě chránit před tím onemocněním a třeba užívat ho jenom pár dní, potom dát pauzu a zase ho začít užívat, jestli se to dá vůbec takhle zobecnit? Já myslím, že můžeme to zobecnit za předpokladu, že ten, kdo poslouchá tenhle podcast, tak rozumí tomu, že nepatří do nějaké té rizikové skupiny, že nemá zase opět žaludeční vředy, nějaký zánět v zažívacím traktu, něco, co by ho jakoby tímhle tým způsobem omezovalo, aby tento přípravek konzumovala řádně, si vlastně pročetl ty možné jakoby ty rizikové skupiny, do kterých by třeba potenciálně mohl patřit, tak pak bych viděla, že třeba 5 až 10 dní by mohla být dobrá prevence v tuto dobu, ale je potřeba opravdu si hlídat ta střeva a případně možná ještě k tomu přidat, ne ve stejnou dobu, ale aspoň s 2 nebo 3 hodinovým odstupem nějaká probiotika, poněvadž ten oregánový olej mi bude narušovat ten mikrobiom. Tak ono se dá vlastně říct, že ten oregánový olej působí jako velmi silné, pokud se napletu, tak snad nejsilnější přírodní antibiotikum. Toho, co jsem se dočetla, možná se pletu. Záleží, jejich hodně a já bych řekla, že záleží na tom, jak se chová váš organismus. My nemůžeme, nebo si myslím, že by bylo strašně fajn, kdyby se lidi odprostili i vlastně v těch doplňcích stravy, a od toho, že doplněk nebo nemoc rovná se doplněk nebo nemoc rovná se lék. To je přesně, na chřipku si dám echinacea, vitamin C. To je vlastně strašně zjednodušená a nepřesná aplikace. A my těch přírodních antibiotik a antivirotik máme strašně moc. A bude to opravdu strašně, strašně záležet. Ale spoustu toho jakoby nevíme, takže my můžeme aplikovat obecně. Ale náš organismus se chová individuálně. My jako genetická informace jsme na 99,9999% úplně stejní. Ale potom každý máme jiné vlasy, každý vlastně vypadáme úplně jinak. A stejně tak vlastně fungují i ty mechanismy vevnitř. To znamená, jak až jsme schopní, jakou máme zase imunitu, antioxidační kapacitu, zánětlivost organismu, všechny vlastně všechno tohleto, o čem jsme se už bavili, mít na zřeteli. A potom ještě je tady ten mikrobiom, který individuálně si sám, oni jsou strašně chytrý, takže oni si individuálně sami rozhodují o tom, jestli zrovna pro ně například ten oregánový olej bude nepřítel anebo přítel. A my, když budeme něčeho vlastně užívat v nadbytku, tak oni si na to takzvaně zvyknou. A tam, kde vám to pomůže 1, 2, 3, tak za rok možná už tam nebude účinnost žádná. A je to z toho důvodu, že ten mikrobiom si řekne, aha, zase jde ten oregánový olej, ten už známe, proti tomu už máme vlastně vybudovanou rezistenci. Že oni si můžou, mikrobiom si může vybudovat tu rezistenci vůči těm antibiotikům, antivirotikům, antimikotikům, které vy vlastně používáte. A pak to nemusí být účinné. Takže a třeba zajímavě, když potom pracujeme jako specificky s klienty, tak děláme někdy rozbory stolice, kde tedy se testuje zároveň i ta reaktivita toho té slizniční imunity a tam specificky pracujeme s tím, že někomu zabere uva ursi, někomu zabere medvěd, to je medvědice, někomu zabere oregano, někomu zabere koloidní stříbro a je to strašně individuální. A když potom vlastně koukáte do té anamnéze historie, tak vlastně zjistíte, že v některých případech oni opravdu pořád konzumovali ořešák, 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 tabebuja a už to prostě nezabírá. Takže je fajn i to střídat. Mm-hmm. Střídat ty mechanismy, které používáte, poněvadž nejenom ten mikrobiom, ale i my jsme adaptabilní. My se adaptujeme vlastně strašně rychle na všechno. Mm-hmm. A v souvislosti tedy s virovými onemocněními se stávají, a nejenom s nimi, ale s posílením imunity se stávají velmi populární medicinální nebo funkční nebo vitální houby. Mohla byste doporučit nějaké z nich právě v souvislosti
souvislosti i třeba s prevencí nebo s posílením imunity? I tady určitě si myslím, že by byl třeba zase někdo daleko erudovanější než já, kdo se opravdu na ty medicinální houby specializuje. Já ty medicinální houby v praxi používám a samozřejmě, jak víme, je jich spousta. A například reishi se používá k modulaci TH1, TH2, to znamená, že vlastně používáme je na obojí. Když máme například jak chronický únavový syndrom nebo boreliózu z té prevence, ale z toho dlouhodobého doplňování, ale zároveň, když třeba je autoimunita jako taková. Ono u toho TH1, TH2 je to takový jako relativně složitý koncept, protože ona není autoimunita jako autoimunita. My když si vezmeme tu TH1, která je zvýšená, která nás má bránit právě proti těm virům, bakteriím, plísním, ale i nádorům, to je takové to obecné jako rozlišení a potom nám samozřejmě spadají různé ty interleukiny a ty jiné mechanismy, tak když já mám zvýšenou aktivitu, tady si myslím, že tohle je ten nejčastější kámen úrazu, kdy tomu like úplně nerozumí a pak má strach vlastně něco použít. Mm-hmm. Tak já jenom to zkusím jako rychle vysvětlit, ale určitě, když tak je fajn to s někým probrat víc do detailu, aby se dali ty správné medicinální houby. Já právě příští podcast mám s odborníkem na medicinální houby, takže jo, to hezky doplníme. Jo, bezva, tak to bude úplně ideální. Tak to možná ani nebudu komentovat na ty houby. Oni ty studie se liší, ale ta reishi tady má vlastně jakoby modulovat tu TH1, TH2 a dá se dát v obou případech, ale je fajn se tady s někým poradit a nebo nepřehánět to doporučené dávkování a třeba například shiitake nám zase snižuje tu TH2, ale jinak mohou obecně stimulovat a je opravdu potřeba to vidět v tom kontextu, takže super, já si myslím, že tady ten následující podcast to do detailu vysvětlí. No a za mě teda z hlediska toho TH1, TH2, jak jsem říkala, TH1 teda ochrana proti virům, bakteriím, ale i těm nádorům, že když já budu mít zvýšenou aktivitu TH1, tak mi to míří vlastně na specifické tkáně a autoimunitu, ale ne všechno. Míří mi to vlastně na autoimunity například, která je jakoby specifická, to znamená roztroušená skleróza, diabetes mellitus 1, autoimunita štítné žlázy, ať hypo nebo hyper, takže Hashimoto, Graves-Basedova choroba, obojí, nebo reumatoidní artritida, je to specifická tkáň, která je zasažena. A když budu mít sníženou aktivitu té TH1, to znamená, bude se mi vlastně nebude tam dostatečná obrana od těch specifických interleukinů a těch dalších látek, tak já mám nedostatečnou ochranu proti infekcím a mám zvýšené riziko vzniku onkologických chorob. Takže zde mi zároveň třeba bude patřit i někdo po té lymské borelioze nebo chronický únavový syndrom, který byl způsobený právě nějakou virovou infekcí. A já zde ty byliny nebo ty houby mohu použít. No a pak mám to TH2, které vlastně proti těm antigenům a parazitům, mimo jiné, tam je to zajímavé, že ty paraziti vlastně nám patří do jiné skupiny. A ta zvýšená aktivita TH2, tam má také tu autoimunitu, ale je to systémová autoimunita, takže se nám třeba bude patřit lupus. A tohle rozdělení právě už je tak jako relativně složitý a máme na to tabulky a přesně vlastně hledáme co a jak. Takže ona není vlastně autoimunita jako autoimunita a někdy patříte do jedné nebo do druhé a je opravdu jako fajn si spíš jako být k někomu zajít, aby vám to řekl přesně, abyste zbytečně neměli strach, že něco berete špatně. No a ta snížená TH2 jenom pro doplnění, tak to jsou například právě ty parazitální infekce. Já tady mám ještě pár doplňků stravy, které bych chtěla probrat. Ano. Co taková lichořeřišnice? Ta je bezvadná antibakteriální bylina a i třeba i ta echinace, i ta lichořeřišnice máme prokázané působení na stafilokoky, streptokoky, takže jako antibiotikum je bezvadná. To antivirotické působení, tam určitě ty limity jsou,
A ještě vlastně úplně nevíme, zda vlastně proti těm virům je účinná, ale jako antibiotikum ano, je to jedno z nejlepších. Já ji často kombinuju právě s echinaceou a například s bezem. A co taková kurkuma? Kurkuma nám stimuluje TH2, takže když mám například vlastně poníženou, tu sníženou aktivitu a potřebuju se ochránit nebo dlouhodobě zase z hlediska toho chronického únavového syndromu nebo té boreliozy, tak vlastně si mohu vlastně nastimulovat ten organismus. Ale to si myslím, že asi úplně není tady dnešní téma, tam spíš to působení je skrze snižování zánětu. Tam vlastně nám to opravdu specificky působí na snižování zánětu a navyšování antioxidační kapacity. Takže my už dneska máme velice dobře definované, vlastně oblasti a markery, které specificky působí, jak teda, ne, spíš kurkumin bych asi řekla, než kurkuma. U té kurkumy je potřeba zase vybírat správně, poněvadž když si někdo dává kurkumový prášek, sušený, tak ten bohužel oxiduje relativně rychle na vzduchu a na světle a nějaké pozitivní působení vlastně se ztrácí, benefiční působení během 3 měsíců. Pokud budu používat čerstvý kořen anebo doplněk stravy, který už vlastně obsahuje kurkumín, který je aktivován piperínem, tak to je něco jiného. No. A podobně na tom resveratrol z červeného vína, ten vlastně je taky teďkon hodně skloňován. Já bych možná jenom ještě doplnila, že my teďkon taky slyšíte vlastně různě kurkumíny a tak dále, vlastně a všechno, co se dá používat na ten COVID-12, ale to, co se proskoumalo, COVID-19, to, co se proskoumalo, tak se proskoumalo na tom SARSu 2003, takže na tom Číňani vlastně udělali spoustu studií a spoustu ohledně bylin a doplňků stravy a jsou účinné vlastně na ten SARS 2003, ale ještě úplně nevíme, jestli budou účinný i na tenhle ten. Takže to se najdete spoustu prohlášení na webu, anebo i natočených zase videí a tak dále. Teď zrovna se ke mně jedno dostalo, kde právě se skloňují ty kurkumy nebo ty spousta vlastně různých doplňků stravy, ale to, co dneska se říká, že působí, tak ono to působí na koronaviry obecně, nebo na ten SARS, ale ještě nevíme, jestli to bude dostatečně účinné na tenhle ten. Tak to je tady jenom bych jako nabádala k opatrnosti. Já často, když mi třeba není dobře, když mám chřipku, tak používám manukový med. Já normálně nesladím vůbec, ale ten manukový med čistě užívám jako lék. Myslíte si, že v tomhle případě by mohl být taky nápomocný? Pomůže určitě na bolavý krk a jako antibiotikum vy potřebujete aspoň ten aktivní faktor 10+. A samozřejmě čím vyšší, tak to, jako je to účinnější, ale ta 10 stačí i z hlediska toho, že to není úplně nejlevnější med, který koupíte. Já ho totiž jednou koupila, manžel se s ním začal běžně sladit, tak to se musela zatrhnout. Jo. Protože stojí kolem 1000 korun malá krabička. Přesně. Takže dáváte si ho vyložit jako terapeutický prostředek a na dezinfekci krku a nebo potom teda jakoby antibiotikum, vnitřní antibiotikum je fajn, poněvadž manukový med je vlastně z pilů nebo ty včelí úly jsou vlastně posazeny mezi čajovníkové do čajovníkových alejí a víme, že včelky vlastně nelítají dál než zhruba 5, možná 7 kilometrů od svého úlu, že si drží ten svůj parametr. Takže zde tedy vlastně ten pyl je velice bohatý na čajovník jako takový, který má prokázané antibakteriální, antimykotické působení. Takže když vás přesně bolí v krku, tak vy můžete používat ten manukový med jako antibiotikum a ke sklidnění třeba i nějakého suchého dráždivého kašle. Ale asi není určitě to... ne tak, že si ho člověk dá do horkého čaje. Ne, tam to by byla škoda, poněvadž tam by došlo k určité ztrátě těch enzymů a jakýkoliv med. Jakmile do toho strčíte prst,
už jako zvládnete tam udržet ten prostor, že bude třeba kolem 40 stupňů, tak už tam můžete ten med dát. To já to teda dělám tak, že si dám lžičku medu do pusy a tak nějak volně ho nechám potom stékat do krku. Jo. I na ten kašel, třeba dobře, není to úplně ideální v noci, ale tak člověk, když leží a teď se dusí tím suchým kašlem, tak jeden, dva dny snad se jako těm zubům nic nestane a opravdu to sklidní. Sklidní to výrazně. Mm-hmm. My když jsme se, ještě se vrátím k tomu rozhovoru s Evou Hájkovou, bavili jsme se právě o COVID-19, tak říkala, že někde zaznamenala bylinu, která by měla pomáhat i právě s problémy s dýchacími cestami a ta se jmenuje, já to musím přečíst, Andrographis, máte s ní zkušenost? Andrographis paniculata, jo, ano, to je vlastně jedna z bylin, imunitních bylin nebo bylin, které se používají na dýchací ústrojí. A můžeme ho používat u akutních respiračních infektů. Pomáhá, většinou se kombinuje s dalšími bylinami pro efektivnější působení a je to opět jako u všeho ostatního, aby to zabralo, tak potřebujeme nějakou standardizovanou dávku. Budeme se bavit o nějakých asi 20 až 40 miligramech těch andrographit, folidů, prostě těch aktivních látek, které tam jsou. Takže kouknout se na tu krabičku, podívat se vlastně, co to obsahuje. Pokud by to nebylo standardizované, tak můžeme použít nějakých třeba 1000. Většinou se dává 1000, někdy 2000 miligramů a zase napádám k obezřetnosti u těch rizikových skupin, protože může nám nastimulovat tu TH1. Mm. Ale jako používá se proti virovým i bakteriálním infektům. Mm-hmm. Je to neuvěřitelné, mám tady poslední dva doplňky, které mě zajímají, potom teda ještě mám pár otázek ohledně různých věkových skupin, ale tím dalším je tady selen, co jsem hledala vhodné suplementy právě při různých těchto virových onemocních je právě selen. Myslíte si, že je vhodné ho také brát jako doplněk stravy? Já si myslím, že já se len úplně nevidím jako něco, co by nás zachránilo jako proti akutní infekci, spíš z preventivního hlediska a že teda potřebujeme ten selen stejně jako zinek v našem jídelníčku a že je to jeden ze stopových prvků, kterého budeme mít nedostatek. Myslím si, že není potřeba suplementovat, pokud zde není nějaká jakoby specifická indikace, která spíš patří do nějakého buď to do autoimunity a zde zase specificky třeba štítná žláza. A zase i to není vždy, to není vlastně jakoby 100% doporučení, ale myslím si, že asi za mě je to doplněk, který není potřeba, když kolem mě lítá infekce nebo potřebuji si posílit imunitní systém, tak vlastně dávkovat selen nebo navyšovat si selen úplně nevidím jako prioritní řešení. Uhum. A co takový černý kmín? Já jsem o něm vlastně zaslechla teprve nedávno, začala jsem se o něj zajímat a přišlo mi to jako velmi dobrý také doplněk, tak doporučila byste ho? Jo, podobně vlastně jako oreganový olej, takže tam neříkám, že to je stejné působení, ale tak nějak za mě, já bych si ho asi zaškatulkovala do toho podobného působení. Jsou velice kvalitní oleje, které vlastně vyrábí tady jedna česká firma, teď nevím, jestli můžu jmenovat nebo ne, Dary země a ta opravdu za prvý mají bezvadnou metodu, kterou teda opravdu udržují nízkou oxidaci toho oleje jako takového a vysokou kvalitu a ten černý olej nám působí, pardon, černý kmín nám působí právě na stimulaci nebo na regulaci kašle, takže právě vhodný při těch kašlech, jak suchých, tak vlastně i vlhkých. Je to vlastně něco, a je vynikající pro děti hlavně. Takže je to fajn něco, co můžete dát jako lžičku dětem jednou, dvakrát za den a krásně to podpoří jak imunitu, tak právě ten kašel. Takže ten černý kmín si myslím, že je určitě jakoby vhodný mít v takové té lékárničce první pomoci, v tomto případě teda lepší v ledničce, potom aby vám nezoxidoval
Samozřejmě, jakmile to otevřete, tak je to na 3 měsíce, takže je fajn to někam mít uloženo do chladnějšího prostředí. Já jsem měla vlastně i dotaz včera, zda je vhodné i černý kmín právě kombinovat s oregánovým olejem, nebo zda už je to moc? Jo, asi by to šlo. Já si myslím, že černý kmín vám naopak od toho oregánového oleje nenaruší nebo nebude zatěžovat ten mikrobiom. Takže já si myslím, že určitě můžete a jenom... No, ty doporučení přesně jsou pro mě jako pro praktika strašně složitý, protože my pracujeme na strašně individuální jakoby bázi a diagnostice. Takže tím, že já neznám zdravotní nastavení Jasně. toho klienta, který se vás zeptal, tak je pro mě těžký radit, ale obecně by se dalo zkombinovat ano. Na spoustě výživových doplňcích se dočteme, že nejsou vhodné pro těhotné, kojící a pro děti do 3 let. Jak u této skupiny nebo těchto skupin lidí podpořit imunitu? Jak u tedy těhotných a kojících a jak potom u dětí? Postupujeme samozřejmě, já bych řekla stejně, ale jinak. Máme to tam napsáno z toho důvodu, že nikdo nebude dělat klinické studie na těhotných ženách, kojících ani dětech do 3 let. Z tohohle důvodu vlastně tam vždycky budete mít toto opatření. Ale pokud vlastně se podíváte na působení jednotlivých složek, jednotlivých nutrientů, jednotlivých bylin a jdete podle těch monografií, jdete podle... A monografii teda samozřejmě i těch nutrientů jako takových, tak vidíme, že ta rizika v některých případech jsou a některých jsou nízká. Takže určitě těhotné mohou suplementovat, kojící mohou suplementovat, děti do 3 let mohou suplementovat. Asi není ideální suplementovat u dětí do 1 roku, to ne, ale po tom 1 roce, kdy už konzumuje stravu, už vlastně není výhradně na mateřském mléce, tak zde už můžete zařadit doplňky stravy, které jsou a k dispozici pro ty specifické skupiny a většinou se bude jednat o nějaký kvalitní multivitamin, případně omega-3 mastné kyseliny. A k tomu vlastně v ideálním případě individuálně na základě krevních testů nebo nějakého rozboru organických kyselin, kde teda se podíváme na ten hlubší přesah, vlastně na to, co ten člověk potřebuje, tak můžeme specificky zacílit, jestli například ta žena potřebuje železo, jestli je anemická po tom porodu, jestli potřebuje něco třeba na srovnání nervového systému, jako jsou DHA, což je vlastně jedna z těch aktivních látek omega-3 mastných kyselin, B vitamíny na vyčerpání, případně jsou, máme vlastně k dispozici, a to už by zase měl být nějaký kvalifikovaný praktik, seznamy bylin, které jsou bezpečné jak v těhotenství, tak v kojení a dají se používat. Takže tady pokud u těch bylin bych asi, kdyby si někdo nebyl jistý, tak je lepší říct, lepší si s někým o tomhle tom popovídat. A dá se říct, že třeba u těch dětí je něco, co jim můžeme pravidelně nebo v tomto období dávat, i když je na obalu uvedeno, že to teda není vhodné pro děti do 3 let? Pokud to tam není, tak asi, teda pokud je to tam napsáno, tak možná to i obsahuje jakoby nějakou složku, která pro ně vhodná není, ale třeba nějaká, takhle, když budete mít dobrou stravu, tak no, to je těžko když říct. Když se třeba podíváme na ten oregánový olej, protože běžně se na něm píše, že není vhodný, ale potom je třeba nějaký výrobek, který obsahuje oregánový olej, zřejmě tam tady bude daleko menší množství, ale je přímo pro děti. Takže dá se říct, že třeba u toho oregánového oleje to také o tom množství, o té síle? Bylo by to o tom množství a síle. Já osobně bych do toho oregánového oleje pro ty děti nešla. Myslím si, že se to dá dělat jinak a jemněji. Měla bych strach o ta střeva, o ten mikrobiom a tu možnou propustnost. Často budete používat, nebo často děti mohou být anemické, poněvadž ještě vám třeba nechtějí jíst tolik masa, nejsou schopni to rozkousat těma prvníma zoubkama, takže bude to třeba možná o konzumaci železa. Často
vlastně, nebo pokud jsou ještě kojený a ještě nemají třeba tak ten jídelníček, je to půl na půl nebo plně kojený, tak do mléka se vám nedostane moc vitaminu D, takže většinou budete suplementovat vitamin D, případně zinek. To je taky vlastně další minerál, který je deficitní u dětí. No a vitamin C, a samozřejmě to je v závislosti na váze, na kilogramech, takže u dětí se třeba budete pohybovat v řádu 100 mg nebo možná 200 mg, to záleží na tom, o jakou věkovou skupinu se jedná, takže tu nižší dávku a pomůže to samozřejmě trošku jakoby s tou imunitou. A zase opět jsou bylinky, které se dají dát. A ty byliny vlastně tam to je v závislosti na dávce. Nebudete dávat něco, obsahuje vlastně takové jakoby opravdu drastičtější alkaloidy, které můžou nějakým způsobem zatížit ten organismus, protože některé orgány se dovyvíjejí do toho plného vlastně jakoby do té plné funkce i leta. Ledviny třeba 2 roky, takže úplně... to je úplně jiné téma, ale to třeba z hlediska toho očkování. Potřebujete vlastně, aby vám dobře fungovaly detoxikační orgány nebo na zbavování se různé toxické nálože, ale třeba štítná žláza až do 18 let. Takže tady zde už můžete vlastně, vy potřebujete znát vlastně, na co chcete suplementovat, které ty mechanismy na to působí a jestli vlastně ten orgán, ten finální orgán je schopen si s tím poradit nebo jestli ho nezatížíme. Ale obecně multivitamin. Teda jsem si jistá, že opět bude velmi těžké odpovědět obecně, ale byl to vlastně asi druhý nejčastější dotaz a to, zda lidé s autoimunitními onemocněními mohou v tuto chvíli, kdy lidé se snaží posilovat imunitu, tak zda mohou něco dělat i oni, zda tu imunitu mohou nějak posílit, protože samozřejmě běžně to asi není doporučováno, aby lidé, kteří mají autoimunitní onemocnění, tu imunitu posilovali. Tak je to zase o pochopení té rovnováhy TH1, TH2 a zajímavě, většinou lidé, kteří mají autoimunitní onemocnění, tak mají velice dobrou imunitu. Vůči, oni třeba ne tak často nebudou nachlazeni nebo nebudou mít infekci, tak jako lidé, kteří autoimunitní chorobu nemají. To neříkám, že to tak je ve 100% případů, ale bývá to velice časté. Takže to je jako jedna věc na uklidnění. Druhá věc je, že určitě to jde a jde to skrze stimulaci, právě regulaci TH1, TH2. Tam, kde já si stáhnu to působení té TH2, například skrze ten vitamin D nebo reishi a prostě takové ty specifické byliny, už zase podle toho typu té autoimunity, jo, abychom si to ujasnili, tak tam potom samozřejmě to jde. A například třeba i ta echinacea, ve většině případů i člověk s autoimunitní chorobou může tu echinaceu bezpečně 7 až 10 dní používat, když už se nějaká ta infekce vlastně jakoby vyvine. Není to tak, že mám autoimunitu a tu echinaceu vůbec nesmím, ale musím znát ta specifika a ten vlastně ten maximální, to maximální dávkování a tu dobu, kterou tu echinaceu mohou používat. Že i lidé s autoimunitou mohou, ale na velice krátkou dobu a fakt je to v řádu těch 7 maximálně 10 dní. Vitamin C také to samé. A jsou nějaké doplňky stravy zase na posílení imunity, které se dá obecně říci, že by byly vhodnější pro seniory, pro tuhle skupinu lidí, kteří jsou starší? No, zase strašně záleží, jak ten senior, jako jak na tom je. Když si vezmeme klasického českého seniora na klasické české stravě, tak tam už prostě z mého hlediska vidím nějaký trvalý prozánětlivý stav a zatížení žaludku a zažívacího systému. Samozřejmě, jak ten organismus stárne, tak nám vylučuje méně kyseliny chlorovodíkové a vlastně snižuje tu funkci vylučovací celkově, takže
ti lidé budou mít horší trávení, což samozřejmě i ta obrany schopnost organismu, nejenom tady, ale potom i rozklad těch složek vlastně té stravy, co s ní bude nějakým způsobem narušená. Takže tohle určitě hraje roli, nebude jim tak efektivně vylučovat slinivka, aby vlastně všechny ty enzymy, které my potřebujeme k tomu natrávení, aby opravdu, abychom je správně natrávili. Možná už budou mít vyndaný žlučník, což nám nepomůže z hlediska vitaminů A a D zase, které potřebujeme. Takže jako i těch faktorů tady je relativně hodně. Tím, že to správně nenatráví, není tam ta správná kyselost, tak mohou být často anemičtí, nebudou mít vlastně, nejsou schopni natrávit nebo z té stravy dostat efektivně železo, což bude zase tu imunitu oslabovat dál. Takže těch faktorů je spousta, ale určitě zase nějaký kvalitní multivitamin a ideálně formou kapsle. A ta kapsle neobsahuje právě ty pojiva a ty různé excipienty, které oni by měli problém natrávit, ale hezky se rozpadne a vlastně dochází k daleko lepšímu vstřebání a využití těch nutrientů, které vlastně je potřeba a zbytek podle toho, co potřebují. Asi budou potřebovat zinek, asi budou potřebovat železo. Železo se nesmí dávat v akutní infekci, to bych chtěla na to upozornit. A je dobré mít krevní test na to, abychom viděli, jestli tady opravdu se jedná o deficienci železa nebo ne. Nestačí nám na to sérové železo, je potřeba vidět celý profil, včetně feritinu, TIBC, transferinu, abychom opravdu a krevního obrazu, abychom věděli, kde to je, jestli se jedná o makro nebo mikrocytickou anémii, to znamená, jestli je to opravdu to železo nebo spíš B9, B12. Takže tohle si zacílit a ty omega-3 opatrně vědět, jestli teda ten senior bere nějaká ta antikoagulancia nebo zase ty léky na ředění krve, které tedy by mohly nám zhoršit nějaké krvácení anebo narušit vlastně jakoby to srážení. Takže tohle je potřeba jako si s tím člověkem, asi když se bude jednat o maminku nebo o tatínka, že jo, chceme to řešit vlastně asi prakticky v tom rodinném kruhu, tak víme, co ten člověk, co ten člověk bere za léky, tak jenom si tohle to jakoby probrat, ale mohu uvažovat tedy o vitamínu D, který je nízký, budu uvažovat o zinku, který je pravděpodobně nízký, možná jednou za čas tam dodám to železo, nebo B12, to také bývá velice časté právě z nefunkčnosti toho zažívacího traktu, ten multivitamin, možná ty omega-3, tak to je všechno to uvažování a teď jestli to tam aplikujeme nebo ne, to je potřeba fakt vědět z hlediska těch léků, které bere, nebo nějakých těch dalších rizikových faktorů. Katko, i přesto, že to pro vás muselo být velmi náročné takhle zobecňovat, tak si myslím, že to bylo úžasný. Strašně moc děkuju za všechny ty informace. Je to až dvouhodinový podcast, až to tady spojím, tak si myslím, že to bude opravdu nabité informacemi. Ještě nám prozraďte, myslím si, že spoustu našich posluchačů bude zajímat právě ten individuální přístup. Je možné se k vám objednat nebo přímo na vaši kliniku, nebo už nemáte prostor, mohla byste případně doporučit někoho? Já teď bohužel tady v tuto dobu jsem na mateřské, takže kliniku nemám, ale určitě na našich webových stránkách České naturopatické společnosti, což jsou naturopati.cz, tak tam máme seznam terapeutů, kteří jsou kvalifikovaní podle benchmarku Světové zdravotnické organizace toho vlastně naturopatie a toho, co to obnáší, poněvadž naturopatie je odborný obor přírodní medicíny. V zahraničí se jedná o vysokoškolské studium a u nás na naší pražské škole se vlastně snažíme tyto podmínky napodobovat, takže naši absolventi, kteří odchází
nebo kteří tedy se jim podaří toto studium absolvovat, tak následně se stávají členy České naturopatické společnosti a věřím, že mohou poskytnout velice kvalifikovanou radu právě z hlediska správného používání doplňků stravy. Takže naturopati.cz a máme tam záložku terapeuti a myslím si, že dneska už v každém regionu někoho máme, takže by neměl být problém se objednat. Mm-hmm. Katko, já vám moc děkuju za to, že jste si našla 2 hodinky, kde jste nám předala vaše znalosti nebo část z nich a při úplný zdraví doufám, že to všichni překonáme a že tahle situace bude co nejdříve za námi. Já věřím, že určitě a moc krát děkuju za pozvání a doufám, že ty informace budou přínosem. Určitě. Díky moc. Taky.